Dobrý den, vítám vás na pozemku u lesa se stavbou pro rodinnou rekreaci. Nacházíme se v Praze v Přední Kopanině. Stavba má číslo evidenční, zastavěnou plochu krásných 31 metrů čtverečních a je ideální k modernizaci podle vlastních představ. Udržovaná zahrada o celkové výměře 1217 metrů čtverečních má vlastní studnu. Pozemek se nachází v klidné části Přední Kopaniny u lesa, kde pár metrů podél teče Kopanický potůček. Poloha nemovitosti je daleko od městského ruchu. Na Pražský okruh a D7 je to pár minut, stejně jako do obchodního centra Pop Airport. Bližší informace vám velice ráda sdělím po telefonu, mailu nebo osobně na prohlídce. Těším se na vás. Radka Rejsková, Century 21 Harmony.